na levém křídle a poslední já budu stát. A tušit nebudu, oč prosit chci, žádný kamarád. A paty k sobě, špičky od sebe, pro tebe, sne můj divný, pro tebe já budu meldovat. Hlásím, pane hejtmane, že se mi zdál sen. Byla vojna a já ležel v poli zastřelen. A u mě váš kůň také pad. Nám přáno bylo spolu umírat. To z boží vůle je. To kráno bylo as neb měsíc zrud. A váš kůň hlavu zdvih. A zvláštní věc. Měl jako já prostřelený břich. A v jeho očích takový styd žal, dozdivil se v nich, doseptal a ruce lomil v nich. Žalouky voní kol a jeteli a kveteře řicha. A on kůň, což byl vinenčím, má díru do břicha. Že seděl na něm kdos, už nesedí. A oči vědět chtí, však nevědí. A v hrdle vysychá. Och, v hrdle vysychá a chtěl by ržát, že neví, neví proč. Sluníčko zlaté, což neměl on tě rád, ty už ho nechceš. Proč? Proč necinkne už nikdy podkova? Proč nebe v krvi, nohy z olova? Ho, toč se světe, toč. Hlásím, pane hejtmane, že to byl strašný sen. Ty oči zvířete, ty křičeli a z důlku lezli ven. Křičeli na mě, jestli já to vím, proč ležíme tu s břichem děravým. Co měl jsem říci jen? Hlásím, pane hejtmane, a já to musím říct, že člověk rád jde, člověk musí jít, když pán chce smrti vstříc. Však koní šetřte, prosím tisíckrát, to dobytče se strašně umí ptát. Proč nesmí žít víc?